because everybody got some bullshit! Some bullshit chat for! Pass the fucking ball! Jestli jste spokojený, já bylo to nevěřím, já nevím, teď čo nevím. If they wanna play like that, you have to accept it. Tak mu jednu natáhni! Srdce! Jste Děčínáci, vy tady máte, vole, normálně roztrhat, vole, tu palubovku, vole. Aby vás pak tady mohli, vole, nosit, vole, na ramenou, vole. Go with that foot on the floor! And fight! For this fucking name on your fucking chest! Já nevím, ty vole, já chci trát. Srdce! Válečník! Myslím, že by bylo dobrý tohle vymazat. Druhá technická samozřejmě znamená, že pro něj končí dnešní utkání. No fucking mercy with anyone. Warriors! Warriors! Hey guys, I just want to say I'm really sorry. Ježí si se to buďte kurva pokorní. Be fucking humble. Think only on the next game. Cabbage is out.